Rodinné centrum Kopretina si pro vás připravilo svatomartinský lampionový průvod. Vydáme se z Kostelního náměstí na náměstí Jana Žižky z Trocnova a děti prostřednictvím svých lampionů a lampiček posvítí svatému Martinovi na cestu, který doufáme, že přijede. Na Čásavském náměstí se sešlo jako každý rok několik stovek lidí. Já bych si hrozně moc přála, aby z této akce nejen vyplynulo to, že je to pěkný, že se všichni setkáme, ale možná i ta pointa toho svatého Martina. Přeci jen v té legendě se praví, že rozpůlil svůj plášť na dvě části a tu jednu daroval chudákovi. Tak třeba, abychom se dokázali i my osobně jakoby rozdělit trošku a potěšit někoho. Naše děti zpívají, že Martin lidi miloval, mnoho dobra vykonal. A vědí o Martinovi, že to byl dobrý člověk, který pomáhal druhým. A to je to hlavní, co si děti odnesou.